Ahoj, dneska vás vítá u novýho videa Matyáš Starý a dneska jdem znovu hrát Brookhaven. Jak jsem viděl, koukal jsem se do studia, ale nejlepší video bylo to, co jsem natáčel na celou obrazovku, takže jo, natáčím to teď na celou obrazovku a jdeme na to. Takže po čem se rozlíneme dneska? Takže ice cream. Doufám, že tady nebude postavička ice cream, nebo se vyblázním. To asi ne. Tak tady. Tak aha. Počkej, on vyšel nový update Brookhaven. Prosím tě, jsem tady nebyl. Ty vogo, no tak. Já jsem to totiž už... Jak je starý to video? No, tím se každopádně teď nebudeme zabývat. Takže kam jdem? Office, jasně. Jasně, jdete v práci, jo? Prostě jdete tady. Hele, prostě takhle. A já jdu do práce. Takže. Takhle si sednu na gauč. Teda na stoličku a... Fakt, lidi, já si dělám srandu. Kam ale není ten stůl levitující? Počkej, to je zaseknutý v zemi. Šišimaria. Kámo, chci to vyskočit ven? Ují, asi ne. Že to je, pane bože. Ale takže, a hop. Kamo. Jsou tyhle, jo? Yes. Já si tam něco napíšu. Tak. A jsem to já. Chci tam být taky, ale za soudem. Počkej, dneska se soudí. Tak já tam jdu taky, každopádně. Počkej, ona už je ve vězení. My jo. Kamo, neříkejte mi, jo, to je basketbalový míč. Aha. No talking. Tohle chci taky tu listinu, počkej. Tohle to je taser, jo. Vím, co je taser. Samozřejmě, že vím, co je taser. A na čem bychom tak mohli jet? I autobus. Jo. Jo, jasně tak, jedem autobusem. A určitě. Já vím. Ale nikdy určitě natočíme mým kamarádem Pepou nějaký video. Jo, 100%. 100% natočíme s Pepou nějaký video, jo? Nebojte, do měsíce to bude, jo, 100%. Slibuju vám, že do 10. března to bude na YouTube. Slibuju vám to, jo? Jo, fakt slibuju. Já toho Pepu nějak donutím prostě. Až se na tohle video bude koukat, tak ho aspoň upozorním. Takže promiňte, tam je teď jenom varování pro Pepu. Pepo, do 10. března musíme natočit video. Promiňte, to nebylo pro vás, ale pro Pepu, co se na tohle video bude koukat. Pepa Hilbert, jo. Který je
můj kamarád, no, prostě. On nenatáčí na YouTube. Jo, nenatáčí, kámo, tam, kluk nebo holka, jo. Kámo, co tady dělají? Apartmány, jo? Tak tady kluci. Počkej, co to je? To je snad gamer nebo co? Kámo, nevím, jestli se odfukuje za gamer. Každopádně, gamere, otevřeš mi. Otevřeš? No tak to není pravý gamer. Tak to není pravý gamer, jako. Já mu tady ještě zazvoním. Hej, gameře! Kamo, co bylo? Or money bank. Money banka. Bank alarm. Myslím, že umím anglicky, že jo. YouTuber by měl umět anglicky, jo. Protože jako, když hrajete třeba Brookhaven, tak musíte znát, co je to třeba ty slova, že jo. Kámo, záchutky. Jsou ty na táboře, že jo, jak tam vždycky si vlezete takhle do toho. Ne, tak to jsou, aha. Ale Ida, tak jsem se splet, jo, promiňte, jenom jsem se splet, jo. Jeden na ty, co jsou na táboře, jo. Teď někde to musí být, ale kam když objedu celý město. Kam, ne celý město, jo. Tak dobře, možná. Čekaj, jako tady se dal založit barák. Díky. Co? Čekaj. Aha. Kam ale? No jasně mám. Kamo, mám 5%. Ten sakro. Ten krám nenabíjí. Mě nabíjí mobil. Počkejte. Promiňte za ten zvuk. To je jenom můj telefon, já si ho připoju, aby se to nabíjelo, jo. Promiňte za ten zvuk, jo. Bohužel mám jenom 5%. Nic se s tím dělat nedá. Tak počkej, tak mi... Nabíjí se mi to? Aby už to mělo se nabíjet. Ještě to budeme pečlivě zkontrolovávat. Že jo. Ale jako já myslím, že pěkný. Klidně, až skončí tohle video, tak vám klidně do popisu. Jo, kdybyste to neznali Roblox, tak já ji vám klidně skopíruju a dám vám ho do toho, jo. Dávám i... A potom, když třeba jenom natočím video s Pepou, tak potom se můžete ptát,
jak vlastně se přihlašuje do Robloxu, jo. Takže do 10. března vám to řeknu. Zatím, kdo nemáte Roblox, tak vám ho dám do odkazu. Jo, pokud nevíte, co to ani znamená. Roblox je taková hra, jo, kterou teď hraju. Je to vlastně taková hra, která je dobrá. No. Takže to je superový, ale myslím, že bychom tohle video mohli ukončit. Pokud se vám toto video líbilo, zanechte like, a pokud se vám hodně líbilo, tak zanechte klidně i odběr, budu moc rád. Myslím, že bychom tu mohli dát takových 10 lajků, co vy na to? Já myslím, že to dáte. A potom natočíme nějaký díl, třeba nějaký speciální aplikace, a já vám ji pošlu do odkazu, pokud dáte 10 lajků. Ano? Tak zatím. Čau!